Dámy a pánové, možná, že už i milé děti, je 6 hodin, zdůrazňuji 6 hodin a už vysíláme snídaní s novou, protože zkrátka, co nevidět, začne školní rok a je třeba si zase zvyknout na ten režim, přece jenom takový trošinku přísnější. No, je to prostě tak, nedá se nic dělat. Neznamená to, že tady zítra budeme od 5:30 a pozítří od 5 a v pátek se napojíme rovnou na reklamní vysílání, na ty posilovače, čekal Norise a na ty rybáře. Ne, to v žádném případě. Přejeme vám krásné dobré ráno, snídaně je hotová, jak se tak dívám, všichni jsou na svých místech, takže i my můžeme začít. Co jsme pro vás ukuchtili? Podíváme se do Turecka. To nebude moc veselé, ale bude to rozhodně zajímavý pohled očima českého záchranáře. Dalším tématem dnešní snídaně jsou také fotbaloví fanoušci. Ne ti, kteří sedí poslušně v ochozech a fandí svému týmu, ale ti agresivní, kteří nejenom na stadionech, ale mimo stadiony dělají různé výtržnosti a mnohdy to dopadá i velmi špatně pro některého z těch slušných fanoušků. Povídkový film Agáta. Pozveme vás na ojedinělý, unikátní filmový povídkový projekt. Už od zítra v české premiéře. No, jak už jsem říkal, už brzy začíná také školní rok, takže dneska se podíváme na takovou malou návštěvu do domovů mládeže, protože je tam spousta otázek, které možná zajímají právě ty, kteří ve středu zase usednou do školních lavic. Těšíte se asi, ne? Těšíte se? Já jsem se, už nevím, už je dlouho, já už to nepamatuju. Hlavně už bych to teďka nerozpětvávala, protože většina těch, kteří opustili ty školní škamny, říkají, jo, co já bych za to dal, kdybych zase. Dneska a většina těch, kteří tam ve středu musí, tak říkají, no to víš, jo, to by to tak nevěřím, se zbláznil. No nic, jestli máte něco na srdci, to bylo od nás tedy, to, co se bude dít tady ve studiu, samozřejmě ještě spousta dalších věcí, ale jestli vy máte něco na srdci, tak zvedněte telefon a nebo nám pošlete e-mail, to byste mohli. Ano, telefonní číslo jsem k nám do studia nenápadně 67 07 27 31. A e-mail snídaně@cp2000.cz. Takže tolik na úvod všechno, ze snídaně zdaleka ještě nikoliv. Teď jsou tady první zprávy s Markétou. Hezké ráno. Hezké ráno. Přeji vám hezké, stále ještě prázdninové ráno. 2 nastražené kanistry včera málem explodovaly v tržnici vybudované v areálu. Po víkendu ohrožovaly rozsáhlé lesní požáry. Oheň... Právě, že se... Jde o to komu? Aha, informace, kterou jsem zaslechl jen tak na půl ucha z režie, že Markétě vypadl port, to znamená, že máme němé zprávy. To znamená, že konečně nadešla moje chvíle a budu číst zprávy, to by to dopadlo. No, tak se tam běž pozbírat ten Markéty a můžeš se o to by to dopadlo, ne, já bych něco takového opravdu neriskovala. No, dobře, myslím, takže snad ty další zprávy budou naprosto kompletní, ale možná, že už i tyhle, protože my jsme připraveni na všechno, přátelé, my na všechno. Markéto, pro jistotu tě ho tady nechám. No vidíš, prý teď funguje, takže... Tvůj funguje. Mám zase po kariéře. Tak já bych se s vámi podívala už na sport. Světový rekordman v hodu oštěpem Jan Železný získal na mistrovství světa v Sevě bronzovou medaili, když hodil 87,67 metru. Na konto české výpravy přibyly i 2 čtvrtá místa, o která se postarali výškařka Zuzana Hlavoňová a tým čtvrtkařek. A protože se hrála o víkendu i naše nejvyšší fotbalová liga, podíváme se na zelené trávníky.